prvních červnových dnech nadšením a bouřlivými ovacemi uvítala mládež prezidenta republiky. Jmenujme jen některé. Toto je soudruh Bartoš z plechárny. Zde soudruh Chlubna z nástrojárny. Soudruh Vejvoda z pístového oddělení. Karel Doutnáč, nejlepší svářeč Pražského kraje. To nevěřej. Nejseš. Nic jsem neudělal. Ale. Obžalovaný Jakub Schiller a Pavlína Solarová se odsuzují k trestu rozplácnutí vajíčka a hnovu. Ať vidíme. Nazdar. Konečně to padlo. Jo, dneska je nás 8 v této gangsta partě, yo man.